Čaute ľudkové, toto je prvé video z Minecraftu, tady Ursoft. No hnedka rýchlo bych začal tým, že išel bych pokácať nějaký ten strom. Na začátek potrebujeme zehnat postel. Nechce zdoc neumreme zbytečně. Když chcete další části z Minecraftu, že vás tato část bude bavit, zanechte like a odber a napište do komentáru, či chcete další část. No, jdem si vykraftit nějaké ty základné nástroje. Potom idem sem, ale proto kvůli tomu, že tam vzadu vidím nějakou lůku, či co to je, a to by mohlo být zajímavé místo na zabývání se. To nebude lůka, že to bude nějaká lůka. Škoda. Tam vzadu je hen ten les. Čiže asi víme, z jakého dreva bude náš baráček. Naše skromné obydlí. Ale na barák nevypadá mi tento kusek rovný hory zle. No, mám rozhodnuté místo na barák. No, v prvém radě idem si zehnat kamenné nástroje. Tu se mi zdá, že je nějaká kejvka. Ne, to je len taká... je to kejvka. Není, zaplavená je. Ale je tu i železo, že bychom rovno získali nějaké ty železné věci. Prvé, co vám vždycky radím, je ze železa štít. O to vás ochrání. Krompáč můžete až potom řešit, to berište na začátku. To můžete vidět do ryti. Skoro jsem to vykopal dreveným. No, čiže vykraftím si kamenný krom. Styk potřebujeme, kamennou sekerku, nač mi bude meč. A doufám, že tého ironu aspoň bude dost. Len 2. To si nevšimete, to zapísalo na takovou skupinu. No, potřebujeme jít hore. Priznám se, nejsem moc dobrý parkourista. Do ryti. Kvůli tomu, že na mobilu se tak debilně skáče. Zvlášť ta postavička si, za kterou hráte, si robí, co chce. Vidíte? Stlačil jsem dopredu, ona šla do boku. Už jsem skoro hore. V prvej časti našej série, náš cíl bude zabít draka. Bych chcel získat postel a postavit nějaký ten baráček. Neskôr budú aj jiné věci skvětat, ale no potom určitě neskôr na draka půjdeme.
Samozrejme len keď sa vám táto séria bude ľúbiť. Poď sem, ty ovca. Je mŕtvá. No a teraz sehnať zbylé ovce. Takže pri stávaní paráku sa nejak prichomejtnú tam. No najprv bych šel pripraviť plochu na ten barák. Nebude to žádný technický zázrak, nejsem žádný builder. Skoro moje stavby nejsou jako najhorší, ale ani najlepší. Můj brácha stává o hodně lepší. Jako ja nejsem moc vzor pro vás, čiže keby chcete něco se naučit víc o Minecraftě, doporučujem si kouknout youtubera Matyho. Akorát žádné ovce tu nevidím. Se všetky boja? Rozhledám sa po ovcách, ale ovco nikde. Jediné, co tak vidím, jsou slepice. Samozřejmě nejsem žádný, že začátečník ani náhodou. Minecraft už hrám podstatně dlouhou dobu. Ale nejsem v něm najlepší. Hlavně v Nedry uvidíte problémy, tam budem umírat skoro furt. Tu máme na torčky, uhly a na vypalování. No můj začátečný baráček nebude žádný velký, čiže akorát skopem tento strom, zrovnám plochu. Ale jak už jsem povedal, fakt odporučujem youtubera Matyho. Začíná noc, to je trošku problém, lebo nemáme žádnou vlnu. Juj, nemám na zrovnání hliny. Samozřejmě, keby vás moje videa nudia, tak povedzte, pokusím se s nima něco urobit. Ovce nikde. Na noc sa pripravíme v další časti.
další čas bude cez noc. Takže, keď sa vám toto video ľúbilo, zanechte like, odbier a vidíme sa u ďalšieho videa. Takže čau.